kapitola sčítání 9 plus, očítání 11 minus, strana 8, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte matematické symboly. Větší, menší, rovná se. Jdeme počítat. 4 plus 4, Rovná se 8, takže než budu doplňovat ty matematické symboly porovnávání, tak si ty příklady vypočítám a výsledky napíšu nad. 4 plus 4 rovná se 8. Další příklad 11 minus 2. Hmm, už si nepamatuju výsledek, tohle jsem si ještě nezapamatoval. Nevadí, zkusím to s rozkladem. Takže 11 k 10 se použiju. 1 minus 1 rovná se 10 a z těch dvou ještě mě. Jedna zbyla, takže 11 minus 1 rovná se 10. 10 minus 1 rovná se 9. Takže 11 minus 2 rovná se 9. No a teď už to v klidu porovnám. Ne, 8 není větší než 9. Takhle je to správně. Tak, další dvojice příkladů. 17 minus 5, to není žádný přechod přes desítku, já vím, že 7 minus 5 je, rovná se 2, takže 17 minus 5 rovná se 12, to je velice rychle spočítané, 9 plus 2, já vím, že to je 11, ale kdo si není tak úplně jistý, tak si může to zkontrolovat přechodem přes desítku, takže do deseti potřebujeme jednu a ještě nám tam jedna zbyla. Takže dvě jsme opět rozdělili na 1 a 1. 9 a 1 rovná se 10 a 1 je 11. Takže jsme to vypočítali dobře, porovnáme. Tak, takhle je to správně. 12 je větší než 11. S tímhle tím cvičením už vám dál moc pomáhat nebudu, protože už je to pro cvičování a uvidíme, jestli opravdu dovedete počítat z paměti.